Vědomi si, že celý náš národ má v silném a ke všem národům spravedlivém Rakousku nejbezpečnější záruku svého bytí a budoucnosti, stojíme v těchto vážných chvílích a s námi veškeren český lid náš s neochvějnou věrností a oddaností k říši a k vznešenému apoštolskému mocnáři. S důvěrou v Boha hleďme do budoucnosti. Bůh chraň naši říši. Bůh chraň a provázej naše vojsko. Předpokládáme, že by se k prohlášení moravských katolických stran mohla připojit i strana Mladočeská. Jistě bychom pak snadno získali i Švehlovy agrárníky. Ven.